Brankárek. Brankář Brna, který už dvakrát inkasoval, když byla ta první branka, uvažoval jste o tom, že byste šel na ten rok, nebo ne? Těžko říct, no. Možná jo, možná ne, já nevím teď. Každopádně nakonec vás překonal David Lafa takovým odrazem. Co se v těch chvíli z pohledu brankáře dalo dělat? Nic, čekat, kam se to odrazí a odrazilo se to do branky, no. A vy jste tam i pak reklamoval ruku, z vašeho pohledu byla to ruka, nebo zkuste se k tomu vyjádřit? Nějak to tam pláclo přes ruku, přes tehno, jestli byla, nebyla, to je jedno, byl gól a nepohlídali jsme si dvě standardky, což je škoda, no, jako... Zase dvakrát vás překonal David Lafata, od kterého se asi čeká, že budou největším nebezpečím. Všimáte si ho nějak zvlášť? Čeká, no, tak to už by měl kolik, 50 gólů třeba v lize, no, tak jako to je těžko říct, no, tak... Má 152, no. Jo, ale ne v sezóně. Ne, tak má zatím 15, jo. Aha. No, takže nám dal 2, no, takže co na to říct, no, je to střelec, ví, kde se postaví. Díky.